Dám pánové, vítám vás u šíleného videa dnes. Omlouvám se, že Clash Royale mělo být ještě, jak jsem fidget toto video, ale stalo se něco šíleného, co vám musím gázat tak jako tak. A dámy a pánové, nevím, jestli tomu někdo bude věřit, ale i noob jako já dal tuto challenge, dámy a pánové. 12.1 Mirror, teda Royal Ghost Mirror Challenge, dal jsem tak nic 12.1. Jedinou prohru jsem měl jako druhou, ne. Měl jsem první prohru, moji jedinou prohru jsem dal ve třetí hře. Čiže když jsem měl 2-0, tak jsem prohrál jednu bitvu. Potom samé výhry za sebou, jako nic, teda nějaké remízy, ale musím říct, že to bylo super hry a nějak tak. A zvládl jsem to jak nic a máme ho tady. Teď tady budete mít screeny, co jsem dostal předtím z čestek. Žádná čestka byla celkem v pohodě, Magical čestka taky nějak tak ušla, bylo mi to tak jedno, to jsem za 5, takže už nemusím žádat a můžu dát na 10, teda na 13, jasně na 10. A super z Legendary čestky, to jsem určitě nejspokojnější, mi padl Lava Hound, už ho má 5 z 10, ale Inferno Dragona mám 3 ze 4. Si to teď můžu koupit, ale nekoupím si ho, jelikož potřebuju goldy na zapy. A tak, teď dám pánové, pošlo takhle zapytali mému druhému účtu. Otevřeme to, strašně se na to těším, doufám, že natáčím a teda tr. Jo. Kdybych si mohl vybrat, vlastně teď už si nemůžu vybrat, co mi padlo, já jsem dement, no. Snad mi, teda snad. Doufám, že to video bude mít hodně views, doufám, že se vám bude líbit, pokud ano, se vám bude líbit, asi tady moc toho já nebudu, jen takhle otevřeme pár šestek a teda tr. Tady to like, moc to ocením a máme ho tady, dám pánové. Royal Ghost, určitě si ho vyscreenujeme. Mám strašnou radost z něj, opravdu jsem netušil, že tu challenge dám, ale nakonec jsem viděl, že jo, tu challenge dalo spoustu lidí. Wow, krásně se tam hýbe, má pěkný nos a tedy strašně zajímavá karta. Kde tu je, ještě jsem bych mohl zkouknout na jeho damage. Jo. Přišlo mi strašně zvláštní, že ten jeho první damage, jak kdyby splash, nevím jak to nazvat, to můj má splash automaticky. No, nevím, nevím, ale musím říct, že to je super mít. Podle mě na jedničku je není šance hrát na ledru, možná bych mohl zkusit nějaký deck v challenge. Tak teď se můžete těšit na obří opening, kdyby motivírat Super Magical chestu, 2 Magical a 2 Giant a ještě k tomu Clan chestu. Takže to se máte na co těšit. A teď, dáme pánové, otevřeme ještě jednu chestu, to je, myslím, že to je nějak tak jako, no to je poloviční granda, ano. Takže nějakých 6% legendu, jestli se nepletu. Ne, mnohem víc, 15, jo. Doufám, že nám pan legenda z tohohle, kdy vypadl Inferno Dragon, bylo by to úplně nejlepší. Prosím, ať je to něco dobrého. Takže goldy, ok. Zepis. No, nemusíme, ale tak co teď můžu dělat? Tesla, opravdu taky nechci, goblini taky nechci. Archer, jak nechci, moc komonů, potřebuji nějaký velký stack rérek, bojím se, že legenda nebude. Moc komonů, jedině, že by teď bylo tak 5000 rérek. A to nebylo, takže legenda nebude. OK, dáme pánové, další legenda. Musím říct, že toto je jeden z mých nejlepších dnů v Clash Royale. Asi možná i ten nejlepší, toto je šílené, co se dneska stalo. OK, prosím, ať je to nějaká legenda, která se dá hrát. Prosím. Ať tam Inferno Dragon, horší už bude Lava Hound, prosím. Sparky, OK. OK, určitě vyscreenuju. Sice Spark není nejlepší, ale i tak legendu z toho mít, wow, to je karet. OK, toto je luxusní. Wow, určitě si kouknu teď na můj profil. O kolik karet mám víc? 10 tisíc, wow, jenom tím, že jsem dal jednu takovou, co měl tisícovku, ne, 600 asi. OK, nám pánové, toto bylo, video bylo krátké, a proto teď stopnu a dáme si jednu bitvu.